No, dal jsem si pár minut pauzu a už to začíná přelívat. Takže tady tahle voda už směřuje pomalu sem k nám dolů ke garáži. Takže uvidíme, jestli to ještě bude nabírat. Ale už začíná překračovat hranici, no. Už to začíná být blbý. Už je to tady. Už to vypadá tutově. Já už za vodňáka nachystaného ven, 39 nahoru. A jdu ještě uklidit, zachránit co nejvíc, tady půjde, no. Vozík, nový vozík. Ten asi nemám jak vyšplásnit nahoru. Dám co nejdražší věci nahoru a uvidíme, co se bude dít. No, pamatujete si to ráno? Tak tohle je v piči. Tak tohle je v piči. A to teďka olevali směrem k nám na garáž. Tam už jenom pár vyvýšení, které to zadrží na chvilku, ale to jsme v piči. Tak teď je to v piči, to se celé protrhlo, kámo. Teďka potom musíme jít zpátky, to už. Musíme zpátky. No. Ano, strejdo, voda je tady, všiml jsi, no. Jsi tady od rana a tam jsme my. Pěkně, no. To jsem říkal ty, že ty vole vrata byly možná lepší otevřít, nechat otevřené. No. Tak tohle jsme nečekali, ne? Já ti dávám to, já ti dávám adresu, co ti bych dovedla, že chce to být pro klíč a nahodíš na sebe do baru, tak tam asi bude radši, víš? To je kousíček. No to tě je jeden z nich. Tak bude za chvíli, jo? To je piči, to je moc. Popelnice. Tam je po kolena vody. Tak co říkáš o Samora? Co říkal? Jak se ti může dojebat celý život během píčo, kolik jsem ráno? 7 ráno jsem utopil jedno auto, teďka se mi topí druhé auto. No jinak by se nevěděl, jak Mosta nechal a zavodňáka na zvěráku, no budu se modlit, že nevystoupá hodně. Jedno třetí auto stojí nahoře, jediné. No. Já auto tu postavili vůbec. No. A tam je místo, to objede. Tady nestojíte dobře. Oj. Tak to je, kurvě. Já jsem říkal, vole, že jsme měli nechat ty vrata pootevřené, no. Asi jo. To je v piči, no. To spíš, jak vidíme, už je to tam vysoko. Úplně nám to vyrazilo vrata. Píčem to, je z toho na piču úplně už.
pojď ke mně. Pojď ke mně. Pojď ke mně. Že kámo, ten už nemá sílu vůbec. Pojď tady, honem, honem. Jako je tam... Dej se, bracho. Kde je? Kam on tam není? On už tam není. Slobosa, on tu není už. A co potopil? Tam jsou bubliny tam jdou. Kdy se potopil a jsou tam bubliny? On už se potopil asi. No on jde přímo od nich plav. Pozor si to houpe, ať se to nevratí. No. Tak sami jste viděli začátek, co všechno se děje, co nás tady... Co všechno se prostě stalo, jako... Nikdy jsme si, nebo takhle spíš, dělali jsme si z toho celou dobu jakože srandu, od té doby, co jsme se tady přistěhovali na Donuc. Věděli jsme, že tady to prostě zaplavá oblast a že se tady v 97. zaplavilo, ale... Od té doby, co se tady udělali nějaké opatření, zvýšily se ty protipovodňové hráze, tak jsme tak nějak doufali, že tohle už se stalo minulostí a že nic víc se stát nemůže. Že prostě se to už nemůže opakovat. Jak vidíte, hlupě jsme se spletli a stalo se to, co se stalo. Já jsem teďka tady na garaži, jakože nad tím mostem. Máme tady zaparkované auta a už je tady jenom poslední příjezdová cesta kolem Librosu, ale tam už to vypadá, že tak půl hoďka a bude zaplavena i ta poslední cesta. Ale já jsem si řekl, že tady zůstanu a budu tady hlídat auta, protože tady máme asi 40 aut od zákazníků. Nemáme tady jenom my auta, máme tady auta z různých firm, jsou tady desty vyzvednuté nahoru. Je tady prostě, má tady i vyzvednuté auta kluci z vedlejší garáže a my jenom vlastně čekáme a koukáme, jak se to tady všechno plní. Vosa jediný nechal auto na zvedaku, protože jsme fakt do poslední chvíle si říkali, že je dobré, jestli přeteče voda, tak bude tady tak metr, když plácne, půl metru, metr a víc prostě nebude, že prostě to nebude až po střechu, jak to bylo kdysi. Ale ta voda má stoupat až do půlnoci, je 10 hodin, ne, ty vole, půl deváté teprve. Je půl deváté a do půlnoci to má furt stoupat a stáli jsme tady do teďka s klukama. A jenom vidíme, to prostě fakt centimetr po centimetru furt to nabírá. A my už tak odhadujeme, že všechny auta, co jsou na zvedáku, tak už jsou po kola. Jo, že prostě už se to dotýká kol, ten odhadujeme, ale
Já to tam půl zkontroloval ještě tak za hoďku, za dvě, o kolik se to zvedlo, ale vůbec to nevypadá dobře. Všechno bude zničené, všechno, co tam zůstalo na zvědákách. Jako hodně velkou většinu jsme poodvážili, ale nevypadá to vůbec dobře. A já tady teda dneska držím první hlídku a budu tady hlídat auta, aby tady nedošlo k nějakému rabování, protože policajti to tady asi sami od sebe hlídat nebudou. A takže já tady budu do dvou do rána, postoj mě pak chce vystřídat, ale pochybuju, že ho ještě pustí, takže to možná dopadne tak, že odsud budu padlovat na člunu, že tady budu muset nechat 36 a tady jsem ještě zachraňoval odvozy kolo, které k nám připlavalo k mostu a uvidíme, no, takže necháme to chvilku tak a uvidíme večer, jak to dopadne, nebo až co bude ráno. No, asi půlhodinový rozdíl a tady jde vidět, že to rozhodně neustupuje, furt to nabírá, furt přibývá voda. Furt jde vidět, jak se blíží. A to už docela je prudký kopec. A furt to viditelně přibývá. Tady jsme kecali ještě u té Fabie. A tam prostě... Tam je všechno špatně, no. Všechno, opravdu všechno je špatně. Tady vlastně můžete vidět, to je cesta, jedna z příjezdovek, kudma se dá dostat na garáž. Cesta, kterou jsem vlastně ráno točil, kudma se jede na do Kauflandu a tam už tam ještě díra, už je kompletně zatopená, už i Kaufland je pod vodou. Uvidíme, no, budu tady zůstávat do rána a teď se ještě podívám na druhou stranu, jak je příjezdovka od Librosu a to je poslední vlastně čas, kde se dá přijet. A už vlastně jsem odřízli, tady zůstanu asi sám. A tady to vypadá, že voda ustoupila. Ale možná to jenom foukl vítr zpátky, ale doufejme, no už to zase jde dopředu. Tak ne, na chvilku jsem si myslel, že to klesá, ale to asi ještě ovlivňuje vítr. Jasně. Jde to nahoru furt. Zajdeme se ještě podívat směrem k Librosu a uvidíme ráno, co tady bude za bordel. Máme 11 v noci, situace je taková, že voda stále stoupá. Už je zavřený i poslední příjezd přes Libros. Teď mi tady Dan Grešner dovezl obrovskou odtahovkou, bo to je jediné auto, které by tady projelo. Velkou odtahovkou společně s Goldíkem, který mi připravil kávu, donesu mi nějakého občerstvení a deku a zůstáváme tady, no, teďka akorát dojeli, jsem říkal, ať už jedou, ať by ještě pustili zpátky vůbec, aby to vůbec projeli, takže jsem tady zůstal na opuštěném ostrově, jediné vyvýšené místo tady, takže zůstáváme tady do rána, a to tady máme hnedka ráno z první ruky, bo už bychom se tady nedostali asi. Takže ráno uvidíme, jaká bude apokalypsa. Voda furt stoupá, 11 hodin má stoupat do půlnoci. Nejli deal, snad už ne. A nevypadá to vůbec dobře, takže ráno uvidíme, jaké jsou škody a každopádně to bude fatální asi, no. Jakože konec, úplně konec. Uvidíme se ráno. Nejde mi spát, je 1 hodina ráno, byl jsem to zkontrolovat Fabie, co tam byla jako referenční bod, tak se jí rozsvítili blinkry, ale už se začínají potápět, hladina furt stoupá, je to zvláštní se jí procházet po cestě, teď už jsem vlastně vyloženě trosečník na ostrově, protože jsem tady úplně asi možná jsem tady úplně sám a už se tady nedá suchou nohou nikde dostat, maximálně trakem, teď se už je podívat s tím jak u Librosu k zatačce, jestli nepůjde vidět na tu rovinu, jak se tam odráží vodní hladina a pak půjdu ještě zkusit zpátky si lehnout do auta na chvilku. Máme 6:30 ráno. Počasí nevypadá vůbec dobře, začalo ještě zase brutálně chcát, což trošku na psychice, nebo spíš ne trošku, vůbec na psychice nepřidá.
takže počkám, až trošku poleví a zajdu se tam mrknout, ale snad budu překvapený a už to začne klesat, ale já mám obavu, že ta Fabia už vůbec nepůjde vidět, no. Velký špatný furt. K tomu ještě silný vítr začíná a... Bože, je to dobrý, není. No, teď trošičku přestalo pršet. Tak můžete vidět rozsah škod. Můžete si pamatovat, jak na tom byla Fabie. Večer ještě svítily světla, nebo blinkry. Odhaduju, že to stouplo tak o 30 cm, ale nedovedu odhadnout, jestli to furt ještě stoupá, nebo už to přestalo. Každopádně ten déšť tomu moc asi nepomáhá, ale... Tamhle vzadu vidíte odstup kontejner. Zatím se drží nad hladinou, v něm má motory poskládané od zákazníků, což není dobré. A tam, ty pičo, to už je po střechu, no. To už je moc, to je po střechu, to tam nepůjde vidět, ale to je po střechu. A tam vlastně, ta první část je velký donut, a tam jak začíná ta další střecha za ním, tak to je ta, ten náš menší donut a to už je po okap. Takže to znamená, že Vosův zavodák už bude 100% pod vodou a není to dobré, no. Vůbec to není dobré. Teď jsem vlastně nad mostem. Tam vepředu můžete vidět střechu naší garáže. Komplet pod střechu. A jde vidět, že přibývá, bo furt tady teče proud. Furt to teče proudem. Takže to znamená, že prostě furt tady přitýká a vůbec to není dobrý. Tam vzadu se zřítily nějaké dvě síla. Tady vidíte ten proud. Jenom to není dobrý. Není to dobrý. A to je vlastně ta příjezdovka ke Kauflandu. Vidíte si nějak zbortili. Sila. Nevím, čemu to je, co to je, ale takhle to asi stát nemá. Každopádně voda furt neubývá. Jsem dorazil k Librosu a můžete vidět, jak to tady vypadá. Libros asi většina z vás zná. Tady se pořádají různé akce driftové, nejenom driftové. A areál je taky kompletně pod vodou. Nedokážu odhadnout, jestli ta voda tady přibývá, ale řeka tady teče. Je to tragédie pro všechny. No. Voda je kompletně všude a to je vlastně poslední příjezdová cesta, kudma se dalo dostat. Dalo se dostat ještě tam tudma pod tunelem, ale tam už je taky hodně vody. Takže jediná příjezdovka je tam rovně a tam jení je s velkým autem, něco jak je toto, anebo Danova odtahovka, ten trak. Ale je to maraz, no, každopádně vůbec to není dobrý. Všichni se snaží schovat auta nějak vyvýšeně, ale dost lidí to asi podcenilo, dost aut zůstává utopených tady. No, tam tež nějaký osobák utopený. No, snad to bude stačit a tady ty auta, co jsou odstavené, se taky neutopí, bo vypadá to, že to tady furt přitýká od někud. Ale snad si to jenom hledá prostě na ty nejnižší místa a prostor, že to nepřitýká znova. Já mám na tom našem místě, no vlastně na tom našem místě, já mám u té naší garáže vyznačený kousíček, tak se na zase přijdu podívat za hodinu a uvidíme, jestli to stoupá nebo klesá, no. Zatím to nevypadá, že by se tomu chtělo klesat. Se tam nás tak akorát vysvědět, no.
tak jedna dobrá zpráva je, že máme nějakých 9-10 hodin a voda začíná už opadat. Spadlo to teďka tak o 10-15 cm. Ale jde to pomalinku. Byl jsem teďka vzadu u Librosu, dělal jsem teďka živé vysílání na Instagram. A už tam jsou hasiči. Tady začíná sice voda opadat, ale u Librosu ta jediná příjezdová cesta se začíná furt plnit vodou. Takže beru nabídku jejich a odplouvám lodí s něma. Odplouvám pryč, takže jdu si zbalit věci. Co tu mám, batoh s elektronikou nějakou a nechávám tady obě auta a jdu na druhou stranu na břeh, protože bych tady mohl zůstat klidně i do noci druhý den. Takže já to balím a zas budu updateovat, až prostě se něco dozvíme víc, až se dostaneme tam dál dozadu. No. Odvezou na nějaký evakuační stanovisko. Nevím, já tu odčera stojím na tomto místě. Vůbec nemám představu, co vás tam čeká. Ne, ty jsi šikovný. Kurva. Oprčíš, já mám hlavně vám vůbec. Teplo vypadá jinak. A co budete se hlavat? Jo, můžu jít? Jasné, pojďte. To mi jedno už jsem vyzulý, takže... Bude vás tady u té značky, když tak tam bude člověk. Taky, dobré. Paty, naberu tam jednu vodu, musí tu být vody, takže jim dám jednu pití a budou muset zajet do Librosu pro jednu osobu, která tam je uvězněna v bytě. Zatím je to v klidu, je v pořádku, ale chybuje na to, že pojede s náma a že tam nechce být už. Takže je to super. No já vím, ne. Zichry je zichry, jak se říká. No, dobře, můžu to nasedat. Můžu vlet do toho? Jo, jo. Chceš, jo? Můžu vlet do toho? Na to chodno? Tady, na trvalec. Taky, když tak sedíte tady na trvalec. Jo. Tam nahoře vidíte Dana Greštera s Martinem, už na mě čeká odvoz. Značky Fest asi, no.
ty znáš se. Ach, už jsem si sušil nohy, ale pan mi řekl, že tady ještě musíte přejít vodu, tak jdu se ještě kupkat. Tam už na mě čeká odvoz, tak poslední kapky a jdu si sušit nohy. Babo, tvoje si udělalo vědětko vojistu po stravě. Teď si každý budeme se, že to je utopené. Jo, už to neprodáš, vole. Je, kačinky. Kačinky. Mě na ty sloupy tam, kámo. No, jinak tohle byste neviděli, tak to je dálnice, jo? To je dálnice a tam jim špičky lamp čouhají. Tam je tak 4 metry 5. No možná víc, tak vidím, no, tu lampu, jak je vysoká, tak no, 8, no, ty lampy jsou úplně vysoké, brutálně. A tam čouhají jenom špičky lamp, ty vole, no. Takže to s dronem. Jo, je to pravda, no. To asi nerozbije ho auto, jak... Je tam ten záběr, no, uložil jsem to. Co to nebylo? Nejde sem piču, mám tu rozmrdalo stromy a... Tady vidíte parkoviště, ŽSD. Tady vidíte z výšky pěkně areál Librosu. Jsem tam dal záběr z drona, ten Libros. Čivo, tam je dobrý proud vzadu. Ale už to jde k řece, ne? No, jako... Víš co, to se říká hledat cestičky, no. Ne, dívej, je to stejné, ty nájezdy do furt stejně vyjednal. Tam to zebralo kamion, tam někde má Jacek garáž. Tady má auto. To tam říkal ten. Mají to, ten jsem Václav, říkal, že tam za ním přišel Borec vědu ráno a že já tam kamion, já se musím dostat, no, jako tam mrzí mě to, ale asi majca, že? A to je asi ten kamion, to je jediný kamion, znám jestem, co tam je, že? Nádraží vlakové pod vodou, vlaky nejezdí. Možná nějaké ponorky by to zvládly, no jo, že? Mají koleje, zase nikam neto. To je komplet, všecko pod vodou, tady. Tady vlastně byl areál tež, jako tady to skončilo s 97. kvůli těm povodním. A to jsou poslední trošky budov, no to jsou také památky z 97. Já jsem nevěděl, že tenkrát to skončilo. No to myslím kvůli toho, no a protože tady zůstaly zbytky a nedávno začaly bourat. A teď znova, ty vole. Působí a to formou jeřábu z jednotky z Hlučína, kde ještě spolupracují pyrotechnici, aby ty vaky postupně odstřelovali, protože se na dálku nedají odpojit z hlediska pojistky. Ty budou zasouvány do sebe klíněny a bude vytvářena umělá hráz. Ta vzdálenější strana pro nás je už složitá na dosah jeřábu. Zde za chvilku přiletí vrtulník a Big Bagy, které jsou plněné na ostatních komunikacích, už v podstatě tři dny, tak budou no, nakládat... Čekám, až to bude, to prorval, tak jsem věděl, že to jsme v píči, to... Díky tomu by mělo dojít vybalování zase stavnicího koryta... A teď jsem, kdyby to fakt vydržel, tak už tam nic neteče, už je to v klidu, že? To tam furt valí, tam už by to neteklo vůbec. A bude zachráněna podstatná část Ostravy. Pokud se to nepodaří, tak ty následky my neumíme říct, protože a víme, že klesání Opavy, tak jak je nasycená, má trvat možná i do nočních hodin. V těch pytlích jeden teď vidíme, že právě klesá směrem k tomu valu, který tam původně byl, tak vevnitř je co? Vevnitřku jsou pytle s pískem nebo samotný písek, který se plní odplave do hajzlu, tam neudrží piče ten proud. Budeme se snažit ukládat tak, aby sjeli dolů, protože pod tím je berma, je tam vlastně bývalá cyklostezka a tak dál. Takže pokud by se tam dokázali na sebe dát, tak klasicky pyramidovým způsobem se budou postupně doplňovat a spojovat se k sobě. To odpadne. Dávno pryč, no, přímo to do večera odpadne, vole. Už teďka jsme vymysleli nějaký jeden mechanismus. Slyšíme ten doprovodný efekt tomu... A hledej pítel vlevo, vole. Jsem teďka před dílnou, už tady tohle video ukončím. Chtěl jsem jenom nakonec říct, že... Nebo na konci říct to, co jste viděli před chvilkou, o tom, jak tam hasiči dělali, zachraňovali tu hra s těma pítlema, tak tam bych měl jenom jednu výtku k tomu, že prostě... To všichni, já jako čest všem hasičům, co prostě dělají tuhle práci, co pomáhají, nic vám k tomu, ale prostě dělat, že o tom nevěděli, nebo že si toho nevšimli, že se ta hra zprotrhla,
a dokonce to prezentovali tak, že se to protrhlo až o druhý den, nebo že až večer, dokonce říkali ve zprávách, že hra se protrhla teď. Ta hra byla protržena před 24 hodinama, než oni to začali prezentovat a než začali něco dělat. Já nechci nikoho obviňovat, ale prostě, když jsem tam stál, když jsem tam panikařil, jak jsem na Instagramu dával tu storku, když se to protrhlo, tak tam byli, ještě chvilku předtím tam byli hasiči, věděli o tom, takže o tom vědět museli. Takže kdyby tam udělali nějaké to opatření a prostě ty pytle tam naházeli, už když se to trhalo, nebo nevím. Jo, teďka po bitvě je každý generál, můžete mě taky odsoudit za to, že teďka třeba mluvím jenom z toho, že mám nervy, ale dělat to o 24 hodin později, když už tam byla 100 metrová trhlina, to asi absolutně nemělo žádný smysl. Samozřejmě nepovedlo se jim to ucpat těma pytlama a byla to prostě zbytečná práce, nic. Já tohle teďka ukončuju, protože materiálu ještě bude dost. Jo, sněka před dílno, kluci už se tam brodí a sledujte dál a uvidíme se u dalšího videa, kdy už asi budeme jenom uklízet bordel, takže zatím se mějte a držte palce do nuc. A nejenom do nuc. Gumball Khan, Field of Drift a dál.